Pandur bereme jako takzvanou základní bojovou platformu, která se dá použít ve všech druzích operací. To znamená, ta hlavní role je v tom, že má připravit lehké pěší družstvo nebo mechanizované družstvo do prostoru a samozřejmě porostení to zasazení ho podporovat taky palbou. Tady to vozidlo je vybaveno spoustou vlastně velice sofistikovaných systémů, jako je systém řízení palby. Je tam informační systém, kde ten daný velitel má přehled vždycky o té dané situaci, může to své družstvo z vozidla řídit, jo, a může samozřejmě podporovat. V neposlední řadě se dá to vozidlo použít i v míru, třeba při řešení různých krizových situací, dejme tomu při povodních a podobně, protože vozidlo plave. V současné době probíhá intenzivní výcvik na těchto vozidlech v doupovském prostoru. Co se týká vlastního nasazení těchto vozidel, my předpokládáme, že v průběhu května budou tři vozidla budou nasazena do Kosova a dále čtyři kusy vozidla předpokládáme v průběhu měsíce října, že je nasadíme v Afghánistánu.